Zelená. Jeden brání, běžte. Běžte, brání nikdo. Výskok. Výskok, Davide, zkus to příště. Marta, ukažte se mu, kluci. Pozor na to, hráče, hráče, Terezo, hlava, pojď, hlava. Neboj se, pojď, pojď. Tady, Marta, hlava. Fůr, fůr, dobře, Stando. Čau. Fandíte trochu? No my zatím tady děláme záznamy. Pěkně se tlá, jedeme! Pěkně! A jeď, jeď, jeď! Pěkně se tlá! Čau. Ahoj! Co akorát? Jo, to má vypočítání. Doufám, co máš. No už je 10 minut odehráno. To není. To. Já jsem viděl začátek. Kde jsi udělali speciální pro naši takové, ještě si pamatuje, jak jsem jmenuje. Číslo nebo co to je? Běžte tam, běžte tam, Teresko, běžte! Chceme dát góla. Pojďte, stíváme všichni! A jedeme, seteláci! Čerstvá krev, jedem! A jeď, jeď, jeď! Hráče, každý! Adame! Nepůjď! Adame, máš už Teresko, běž ty kopou, Teresko, běž! Kopej roh! Najdem si, hráče! Každý! Jde si ho. Pěkně, brankář! A jdem! Najdem, Pavle, nestojíme! Pojď mu na půlku, tohle Vojto, pojď ještě dál, pojď dál. Přívej. Pojď, jeden, jeden. Výborně, výborně, výborně. Pěkně. A světla dáme góla. Jeden světla. Jdeme góla, běháme. Ale pojď si promíč. Nebuj se. Pěkně, jdeme. Hezky, Robine, hezky. Jeden. Adame, je to tvoje. Neprojde. Neprojde. Adame, je to tvůj. Je, no. A jeden světla! Dále, neschovávaj se! Jedem! Pěkně! Jedem! Jsou tam dva u sebe. Hezky! Hezky! Kdo to kopal? Robert nebo Pavel? Bylo pěkný. Jo. Ale to je moc, ty drndo. No, to nevadí. Vadí. Ale já zrůhnu. Já jsem součást rád, já jsem malej.